Vítám vás u dalšího videa předmětu 1 BP 310 finanční matematika. Tentokrát se budeme věnovat tomu. Takže úvodem jenom tu přípravu Excelu bych rozdělil na dvě části. První z nich je ta, kterou můžete udělat před tím, než vůbec začnete psát test, a druhá je až poté, co už píšete test, respektive dostanete zadání. Tak co se týče první části, tak tam bych jednoznačně doporučil, abyste přišli včas. Určitě ze cvičení víte, že zapnout počítač a přihlásit se do školní sítě zabere nějakou tu minutu. Potom, co tohle uděláte, tak si můžete zapnout nějaký nový Excel a ideálně první, co byste měli poté udělat, je kliknout na soubor, vybrat uložit jako a uložit si ten daný sešit na nějakou lokaci, ke které se poté lehce dostanete. Ve školní síti, co bych doporučil, disk H, kde máte nějakou osobní složku, ke které se snadno můžete dostat. Já si to uložím třeba na plochu a pojmenuji si to test laboutka. Co se týče toho názvu souboru, tak když máte čas, tak to přejmenovávejte, jinak to nechte asi být. V e-mailu je vidět, kdo to odeslal, takže to není nutné. Teď je sešit uložen, tady je vidět ten nový název a poté pravidelně zhruba tak každých 5 minut zmáčknout Ctrl+S nebo kliknout na tu disketku, abyste nestratili nějaká data v případě, že Excel vymrzne, po případě spadne počítač. Tak poté, co je sešit uložený, ještě bych si upravil kartu panelu nástrojů rychlý přístup, přidat sem barvu výplně, pravé kliknutí myši, přidat na panel nástrojů rychlý přístup, to samé na kartě data, citlivost analýza hledání řešení. Pak ještě kliknout si na tuhle šipičku dolů, vybrat další příkazy, tady vybrat všechny příkazy a vložit hodnoty, tady najít. Jsem trošku přehnal. Tak, tím je ten panel nástrojů rychlý přístup přizpůsoben tak, aby se celkem rychle dalo přistoupit na nějaké ikonky, které se hodí. Ukládat sešit, Ctrl+S, Ctrl+Z, když uděláme něco, co nechceme. Barva výplně pro označení buňky, respektive výsledku v našem případě většinou. Hledání řešení a převod na hodnotu, což nám umožňuje převést nějaký vzorec na tvrdo na hodnotu. Tady je nějaká rovnice 5+3. Pokud si to skopírujeme, můžeme kliknout někam jinam nebo nemusíme a vybereme vložit hodnoty. Tak se nám tady na tvrdo objeví 8 místo toho vzorečku 5+3. Takže tolik k přípravě toho Excelu ještě předtím, než začnete psát test. Když už dostanete do rukou zadání, nebo když už se vám, řekněme, začne odpočítávat čas, tak v tu chvíli máte začít s prázdným Excelem, což je tady to. Co bych do něj doporučil si dát? První je vzorečky pro aritmetickou a geometrickou řadu, tedy pro krátkodobé peněžní toky a dlouhodobé peněžní toky, a poté vytvořit si tabulku peněžních toků, v případě potřeby ještě pro závěrečný test tabulku umořování úvěru. Takže co se týče nějakých krátkodobých a dlouhodobých peněžních toků, tam si můžete vzít nějaké vzorečky, které máte k dispozici, abyste viděli, co je zapotřebí za vstupy, a poté přepisovat. Co tam máme? Máme tam výši anuity, úrokové míry, frekvenci peněžních toků, hodnotu krátkodobých předhůtních peněžních toků, hodnotu krátkodobých polhůtních, s tím, že víme, že vzoreček pro hodnotu krátkodobých předhůtních peněžních toků je hodnota anuity krát frekvence peněžních toků krát 1 plus v případě předhůtních peněžních toků frekvence peněžních toků plus 1 lomeno 2f, takže já si tady napíšu lomeno 2 lomeno ta frekvence peněžních toků krát úroková míra a je hotovo. Pak ten samý vzoreček, akorát s -1 je použit pro krátkodobé polhůtní toky, peněžní toky, takže co já tady udělám, kliknu si někde do toho vzorečku, označím si to celé, skopíruji pomocí Ctrl+C, kliknu o buňku níž, dám Ctrl+V, -1, ta +1 opravím na -1.
Tak co potřebujeme pro geometrickou řadu? Navíc míru růstu, koeficient geometrické řady, který je dán vzorečkem 1 plus míra růstu lomeno 1 plus úroková míra, počet peněžních toků nebo úrokovacích období, první člen geometrické řady pro současnou hodnotu, kde já se teď odkážu na krátkodobé polhutní peněžní toky, protože ty jsou častější, lomeno 1 plus úroková míra, první člen geometrické řady pro budoucí hodnotu, zase se odkážu na polhutní peněžní toky, protože jsou častější, krát 1 plus úroková míra, umocněná na t-1 a součet, třeba si označím jako suma, který je dán první člen geometrické řady, častěji se počítá se současnou hodnotou, tak si odkážu na něj, krát koeficient umocněný na počet -1 lomeno koeficient -1. Tak, tolik k těmhle vzorečkům. A poté ještě tabulka peněžních toků, tam potřebujeme znát úrokovou míru, čas, výši peněžních toků, současnou hodnotu peněžních toků. U času většinou začneme v čase 0, pak si to můžeme protáhnout. Tady mi zůstanou nuly, takže si kliknu tady na tu nabídku vpravo dole a vyberu vyplnit řady. Tady výše peněžních toků a víme, že současná hodnota těch peněžních toků je daná výši peněžního toku lomeno 1 plus úroková míra. Tady si zafixuju pomocí 2 kliknutí F4 první řádek, umocněných na čas. Se protáhnout. A tímhle je zhruba příprava hotová. Ještě ideálně otestovat na nějakých hodnotách, aby jsme viděli, že tam nemáme nějaké úplné nesmysly. Co se týče tabulky peněžních toků, tak tady máme třeba úrokovou míru 10% a peněžní toky všude dáme 100 000. Hodíme hodnota 100 000 i hned je 100 000, hodnota 100 000 za rok je 90 909, za 2 roky menší a tak dále, takže ty hodnoty plus minus sedí. A ještě tady koukám malý doplněk, když chceme zjistit čistou současnou hodnotu, tak potřebujeme sečíst ty diskontované peněžní toky, takže pak v tom daném testu si najdeme pod ten poslední diskontovaný peněžní tok a tady v automatickém shrnutí klikneme, automaticky se nám tady vypočítá suma, označíme potom jako výsledek a hotovo. Takže tabulka peněžních toků se tváří dobře, co se týče otestování. A tady ještě aritmetická řada a geometrická řada, ukládáme si stovku, úroková míra třeba 10%. Pokud je frekvence peněžních toků 1, tak to znamená, že máme jeden peněžní tok za období, takže ta stovka se nám při předhutním úročení zhodnotí na 110, při polhutním už se nám zhodnocovat nebude. Když dáme frekvenci 2, tak se nám navíc tady připočte stovka pololetně úročená, tady taky, takže 105 v obou případech, to vypadá dobře. A pak co se týče geometrické řady, tak tady když si dosadíme za T1, tak tady máme současnou hodnotu v daném případě polhutních peněžních toků, tudíž pokud dostaneme stovku na konci období, tak jeho hodnota je 90,91. Pokud dostaneme dvakrát, tak tam máme navíc, řekněme, nějakých 85, odhadem od oka, 3x 248. Ty čísla vypadají rozumně, takže budeme doufat, že vzorečky jsou dobře. Tolik jenom v případě, že máte dostatek času, abyste si otestovali to, že ty vzorečky nejsou nějak narušené, aby vám pak v celém testu ty čísla nevycházely špatně. Když tohle máte hotovo, tak pak můžete jednoduše používat v testu tak, že tady to si skopírujete, buď myší, tak jak jsem to udělal já, nebo pomocí jiného způsobu, Ctrl+C, vložíte a tak dále. Teďka Ctrl+Z, vezmu ty kroky zpátky. Co se týče tabulky peněžních toků, tak zase si ji můžete označit a skopírovat do strany, zase do prvního řádku, jenom pozor na to. Tady pro kontrolu, když si dvakrát kliknu do té buňky, tak stále vidíme, že se odkazujeme na tu úrokovou míru tak, jak potřebujeme. Jenom co by se stalo, kdyby jsme tu tabulku peněžních toků neskopírovali do strany, ale i někam níž,
tady ta úroková míra by se špatně odkazovala. Takže to nechceme. Takže tu tabulku peněžních toků jsme si zafixovali tady tu jedničku, takže si ji můžeme označit a skopírovat někam do strany, ten vzoreček bude dobrý. Pokud chceme tu tabulku posunout někam níž, tak ji nebudeme kopírovat, ale vyjmeme ji za pomocí Ctrl+X, po případě tady z té ikonky vyjmout, Ctrl+X, a pak ji můžete někam vložit. Vidíte, že se vám to bude odkazovat dobře. Takže můžete tu tabulku vzít, skopírovat ji někam do strany, pak ji vyjmout pomocí Ctrl+X, vložit a vzorečky zůstanou zase správně. Během chvilky máte vytvořenou novou tabulku a zaberete jenom pár vteřin. Ke konci zase pravidelně ukládat, uložit, odeslat e-mailem a doufat, že výsledky byly správně. Případně nějakých dotazů, námětů, připomínek, jako vždycky, e-mail. Díky a naschle.